Ahoj, jmenuji se Jan Mikeska, bydlím ve Velké nad Veličkou, která se nachází na jižní Moravě v podhůří Bílých Karpat. Na vozíku jsem 12 let po úraze krční páteře v oblasti C5, následkem skoku šipky do bazénu. Peer mentorem jsem se stal, abych klientům předal své zkušenosti, které jsem za dobu na vozíku nazbíral. Dnes je jich již celá řada a rád se s tebou o ně podělím. Aktivně sportuju, hraju rugby, v létě na vodu, v zimě do hor na monosky. Hodně cestuju a nejen po České republice. Určitě jsi zjistil, že život na vozíku není jednoduchý. Někdy se může zdát i beznadějný. Ukážu ti, že i tak se dá žít plnohodnotný a kvalitní život. Můžu ti pomoct s výběrem vozíku, s bezbariérovýma úpravama, nebo společně můžeme zkusit nějaký sport. Rád s tebou jen tak sednu a pokecám, o čem budeš potřebovat. Myslím si, že jsem skvělý motivátor, který tě může nakopnout k aktivnímu stylu života na vozíku. Existuje celá řada možností a já ti je rád ukážu. Pokud budeš chtít, zavolej, napiš. Už teď se těším na spolupráci s tebou.